Moderní umělecké směry ve světové literatuře na přelomu 19. a 20. století. Společensko-historická situace Konec 19. století je ve znamení velkých změn. Rychlé životní tempo a růst sociálních problémů vytvářejí společenské klima plné pesimismu a beznaděje. Každodenní život je vystaven ostré kritice. Období je spojováno s nejistotou, neklidem, často se mluví o krizi kultury. Společenská situace se odrazila i v literatuře, a to hlavně rozmanitostí stylů, směrů a žánrů. Umělecké směry. Jejich hlavním rysem je individualismus, požadavek absolutní osobní svobody tvorby i života, popírání umělecké tradice, někdy až anarchismus. Impresionismus. Směr, který původně označoval výtvarnou orientaci skupiny mladých malířů. Název je odvozen od obrazu Kloda Moneta imprese Vycházejícího slunce. V literatuře jde o zachycení okamžitého, neopakovatelného smyslového věmu, dojmu, nálady, mozaiky barev, krajiny v proměnách. Autoři se snaží oslovit čtenářovi smysly. Dochází k lirizaci prózy i dramatu, oslabená role příběhu, děje. Představitelé Paul Verlein, Šrámek, Vilem Mrštík, Karel Hlaváček, Antoníncova Symbolismus Vzniká v opozici vůči smyslově povrchnímu impresionismu a popisnému naturalismu. Základním uměleckým prostředkem se stává nepřímé pojmenování pomocí symbolu, náznaku, obraznosti. Vychází z vnitřního světa tvůrce, z jeho přání snů. Prosazuje se zejména v poezii, která je velmi podmanivá a působivá, často se vyznačuje snahou po dokonalosti. Využívá hudebnosti veršů. Představitelé Paul Verlein, Edgar Allan Poe, Charles Baudelaire, Rainer Maria Rilke, Arthur Rimbaud, Karel Hlaváček, Otokar Březina, Antonín Sova Dekadence Literatura vyjadřuje pohrdání společností, měšťanskou morálkou a kulturou, provokativně používá tabuizovaná témata jako erotika, morbidita, neúctivý vztah k Bohu, oslava satana, kult smrti, opovržení životem, únik z reálného světa ke snům. Autoři často usilují o čisté umění, které by vedlo k další umělecké činnosti. Představitelé Charles Baudelaire, Oscar Wilde, Jiří Karásek Zelvovic, Karel Hlaváček. Expresionismus Německý umělecký směr Vznikl jako protiklad impresionismu a naturalismu, odmítl umění zobrazující skutečnost i umění snažící zprostředkovat skutečnost pomocí dojmů. Jeho hlavním cílem je vyjádřit vlastní prožitky a vlastní pocity bez ohledu na jakékoliv konvence. Pro zvýšení efektu prožitku často dochází k deformaci reality. Představitelé Franz Kavka, Bratři Čapkové, Vladislav Vančura, Lev Blatný. Civilismus. Obdiv k technice, modernímu způsobu života, přírody, lidské práce, vědy. Využívá nových forem volné členění textu, prozaizace poezie, volný verš, není ustálen počet slabik ani přízvuk. Představitelé Volt Wittmann, Stanislav Kostka Neumann Prokletí básníci Nepochopení dobovou kritikou a čtenáři Odmítali či zesměšňovali dobově platně mravní a náboženské hodnoty a normy. Vedli provokativní bohemský život a sněli o ideální a čisté tvorbě. Představitelé Paul Verlaine, Charles Baudelaire, Arthur Rimbaud. Charles Baudelaire 1821 až 1867. Zakladatel symbolismu. Nesouhlasil s druhým manželstvím své matky, odmítá měšťáckou společnost, vedl bohemský život, alkohol, drogy, milenka tmavé pleti. Živil se jako kritik a překladatel. Díla. Květy zla. Hledá krásu v ošklivosti, zobrazil rozpolcenost člověka, ve kterém neustále zápasí dobro a zlo, provokuje svou otevřeností, zamýšlí se nad smyslem umění a společenským postavením umělce. Sbírka vyniká bohatou obrazotvorností, fantazí, smyslovostí, citlivostí, využívá formy sonetu. Po vydání byl autor a dva nakladatelé odsouzeni k pokutě za urážku veřejné mravnosti a náboženství. Autor musel šest básní vyřadit. Báseň Zdechlina Zdechlina je symbol koloběhu života, vše je v mládí krásné, ale jednou vše končí, každý umírá a ve svém okolí budí mrtvoli odpor, ale zároveň jsou líhní nového života. Baudelaire se vymkl všem konvencím a nevyhýbal se ani zobrazování zla, ošklivosti a abnormality, čímž se zařadil mezi významné básníky dekadence. Častým námětem jeho básní bylo velkoměsto, jež pro něho mělo zvláštní, i když pomíjivou a morbidní krásu. Pro svou zásadní opozici k běžným životním konvencím byl Baudelaire zbaven své právnosti a dožil v neustálém materiálním nedostatku. Paul Verlaine, 1844 až 1896 pod vlivem svého mladého přítele Rimbauda opustil úřednické místo a rodinu, pod jeho vlivem propadl alkoholu, vedl bohemský život. Za postřelení Rimbauda byl na dva roky uvězněn. Po návratu z vězení našel víru v Boha, dožil v Anglii jako učitel. Díla: Básnické umění. Programová báseň, v níž formoval principy symbolismu, náznakovost, hudebnost. Saturnské básně: Syty beznaděje, inspirace přírodou, zvukomalebnost. Jean-Arthur Rimbaud 1854 až 1891: Geniální dítě. Měl časté spory s matkou, které vedly k jeho útěkům. V Paříži se setkává s Verlainem, kterého okouzlil a ovlivnil další jeho život. Spolu uprchli do Belgie, kde ho Verlain postřelil. Té se toulá Evropou, obchoduje se zbraněmi. Propadl alkoholu a drogám. Vásnicky tvořil mezi 15. až 19. rokem života. Jeho tvorba je plná obraznosti, metafor, zvuků a barev, touhy po neobyčejnosti, je postavena na osobních zážitcích, snech a fantazii. Jeho básně vycházely časopisecky. Díla Iluminace Básnická sbírka, kterou vydal po autorově smrti Verlein. Básně Opilý koráb Snová báseň, symbolický obraz básníka a jeho tvorby. Samohlásky Jednotlivé hlásky jsou spojeny se zvuky. Spáč v úvalu. Protiválečná báseň zdánlivě spokojený a usmívající voják je mrtvý. Má bohéma. Oscar Wilde 1854 až 1900. Z prestižní rodiny otec chirurg, matka spisovatelka, vysoké vzdělání, bohatě se oženil, dva synové, po uvěznění za homosexualitu manželka změnila sobě i dětem jméno a rozvedla se s ním. Mistr společenské konverzace poutal pozornost svým stylem oblékání i chováním, za své výstřední milostné vztahy byl odsouzen na dva roky do vězení. Po návratu odjel do Francie, zemřel v bídě a zcela zapomenut. Díla Obraz Doriana Greje Jediný román Příběh mladíka, kterému se vyplní přání a začne za ní stárnout jeho portrét, do kterého se odráží i jeho zlá a krutá povaha má obavy z odhalení tajemství svého portrétu, který se rozhodne zničit a tím zabíjí sám sebe. Zachytil vývoj nitra, duše. Úvahy o smyslu života a morálce. Ideální manžel. Jak je důležité míti Filipa. Komedie postavené na konverzační a situační komice. Lady Fuckingham. Pod pseudonymem Sebastian Melmot, velmi kontroverzní, nalezeno na půdě kostela pravděpodobně veldová prvotina inspirována deníkem jeho matky. Alfred Jarry 1873 až 1907 Francouz Představitel symbolismu Žil bohemským životem plným výstředností, výtržností a mystifikace. Autor divadelních her považován za předchůdce absurdního dramatu. Životní heslo Carpe Diem užívej dne. Král Ubu Původní název Poláci vznikl celý ubovský cyklus plný černého humoru, karikatura omezenosti a hamižné tuposti otce Ubu, který svrne polského krále a poté zavede v zemi nesmyslnou hrůzovládu.